Krásný den, moji milí. Vítám vás u již 5. dílu našeho sladkého pořadu Dobroty paní Makronkové. Blíží se nám Velikonoce a tak jsem se rozhodla, že si s vámi upeču beránka. Tento recept najdete i v mé nové kuchařce Cukrárna paní Makronkové. Tak jdeme na to. Já jsem si do mísy šlehacího robotu připravila 3 vejce a cukr krystal. A já moc nepoužívám vanilkový cukr, takže jsem si vydlabala vanilkový lusk a přidala jsem vanilku. Tak, teďka ještě je potřeba přidat špetka soli, jako do každého sladkého dezertu. Když máme vyšlehanou žlutou pěnu, přidáváme mléko a taky olej. Tento recept je nejenže jednoduchý, ale troufám si říct, že chuťově naprosto senzační. Takže pokud musíte péct beránky 2 stejně jako já, protože jednoho snědí děti hnedka po upečení, tak věřte, že po tomhletom se opravdu zapráší. Do vyšlehaných vajíček s cukrem, olejem a dalšíma věcma pak přišla ještě polohrubá mouka a kypřící prášek, aby nám šel beránek krásně nahoru. Já tuhletu formu mám od své babičky a naprosto ji miluju. Stačila vystříkat jenom sprejem na pečení. No a pak už je to na vás, jestli si chcete beránka polít čokoládou nebo jestli jenom pocukrujete. Dejte mi vědět do komentáře, jestli se vám letos beránek konečně povedl a jestli se po něm zaprášilo.